vlastně nemám co prozradit, ne? My jsme se ani nebavili o žádné strategii. No. Jindrova přezdívka Stroj vznikla od toho, protože vlastně já jsem 20 let boxoval, věnoval jsem se boxu celý život a to, co jsem odzápasil, se snažím převést na moje kluky. A díky tady tomuhle vznikla Jindrova přezdívka Stroj, protože vlastně z toho, že já ho ovládám jak stroj, že Jindra fakt poslouchá, dá se říct skoro na slovo a sedí nám to, takže tohle je Jindrova přezdívka. A v podstatě všechno, co Vítek řekne v rohu, to já udělám zápas a vždycky to padne. Proto Vítek řekne side step a super vyletí z ringu, řekne zadní hák, super, jde do počítání. Vždycky všechno, co řekne, hnedka padne. If I quit your BM, I still rock Mercedes funk. If I quit this season, I still be the greatest funk. My left stroke, yes, with my right. Right stroke, pull a baby in a spiral. Soprano C, we like to keep it on the high note. It's levels to it, you and I know. Bitch, BM. I love bitches. I love bitches. Čau, já jsem Vítek Král, jsem trenér SKP Kometa Brno, trénuju Jindry, Janečky a další boxery, ale dneska jsme tady skrz něho, takže já jsem jeho trenér. Jmenuji se Jindřich Janečka, je mi 18 let, boxuju, který jsem boxoval od 6. třídy, ale vlastně pořádně se boxu věnuju poslední 4 roky. Na Greatu bych se chtěl předvést prvním zápasem, kdy dominantně porazím Šejbala. A vlastně můj cíl je vybojovat titul do váze do 80 kg. Tak já mám 80 kg poslední, řekněme, dva roky. Akorát předtím jsem ještě hubnul do 75 a přestalo mi to sedět. Ta váha už to na mě bylo moc 5 kg zhubnout, už to bylo dost. Takže jsme přešli do vyšší váhy. V zápase proti Schejbalovi moje dominantní stránka určitě bude fyzická a technická příprava. Myslím si, že Schejbal je zkušenější boxer, že má za sebou mistrovství světa, má už za sebou víc zápasů než já, ale nemyslím si, že na mě bude připravený, nemyslím si, že má takový tempo, nemyslím si, že má takový bomby, jako budu mít já. Já si myslím, že ty nové pravidla jsou pro nás určitě změna k lepšímu. Jindra má už odboxovaný 3 zápasy v profi, takže už si ty pravidla vyzkoušel a já si myslím, že v tomhle zápasu budou rozvat detaily, ale podle mě Jindra tvrdší, silnější, techničtější, pohybově nadanější než Maxim. Maxim je zkušenější, takže zkušenost bude na jeho straně a já si myslím, že budou rozvat detaily a může se klidně stát, že ten zápas skončí KO. Myslím si, že zrovna v tomhle zápase ten rozdíl nebude tak velký. Maximálně vím, že jako Schejbal je tvrdý boxer, že hodně unese, ale jelikož se v podstatě pomalu přesouváme do profi, tak je to v podstatě jenom dobře pro nás. Ale v tomhle zápase to asi nebude tak poznat, nebo nevím, jak bych to řekl. Myslím si, že jemu to taky bude sedět ty pravidla. Myslím, že pro nás, pro oba, je to akorát změna k lepšímu. Myslím si, že za poslední dobu jsem udělal velký pokrok ve svém boxu a nemyslím si, že v České republice mám konkurenta ve své váze, takže proto já budu brát titul.
Takže ahoj, já jsem Danek Obracaj, je mi 23 let, jsem z Havířova a trénuju tady v Havířově, ve Frýdku a ještě dojíždím do Ostravy. A primárně a nejvíc se věnuju MMA, ale teď přišla nabídka od Greatu, dát si postoj v malých rukavicích, tak jdeme do toho. Vlastně moje poslední dva zápasy byly s Honzou Veselíkem, byl ten předposlední, který jsem měl striking MMA, což je víc jakoby postoj. Ten jsem bohužel prohrál, myslím si, že celý zápas jsem měl pod kontrolou, že jsem vyhrával. Ale nebyl jsem nějak nahulený, aby se to nějak ukončilo, ale prostě beru to, vyhrál. Prostě ukázal srdce a byl dobrý soupeř. Prostě vyhrál a vlastně můj poslední zápas byl v MMA, kdy jsem za celý zápas dostal jen dva low kicky a jinak jsem soupeře celé tři kola demoloval. Chtěl jsem to nechat v postoji, ale soupeř mě házel, tak jsem vyhrál na zemi, že jsem ho všechny tři kola mlátil. Takže asi tak. Teďkom se připravuju na postoj jenom, trénuju postoj. A tam vyhraju taky, ale před limitem. Tak ty nové pravidla vlastně, si myslím, že to je super, že to bude atraktivní, že na to přijdou lidi a že to bude štípana. Že se na to těším, jako. Takže můj den vypadá tak, že ráno vstanu, jdu na trénink, protože prostě pracuji jenom víkendy, abych se teď mohl věnovat jakoby tréninkům, protože mě doma podporujou a tak, takže to mám takhle udělané, takže stánu, jdu na trénink, pak jdu na další trénink a trénuji jakoby furt stejně. MMA, postoj, prostě furt, je mi to jedno, ale nikdy jakoby netrénuji jenom postoj. Mám to prostě rozdělené, že třeba někdy jedu MMA, někdy jedu postoj, někdy jedu box, někdy jedu zem, prostě mám to furt takhle, prostě to, co se jede, to jedu. Akorát teďkom prostě si musím zvyknout na ty malé rukavice, protože to je pro mě i nové. Protože jsem zapasil v bambulích, tréninkových MMA rukavicích a teďkom jedeme vlastně v profi, což je prostě úplně něco jiného, takže se musím hlavně zaměřit na tohle a na ty lokty. Protože to je úplně vlastně pro mě nové ty lokty. Ale tak jakoby já moje zápasy většinou fakt na bod nekončí, když mám většinou samé výhry na submisi, tak v MMA, ale v těch malých rukavicích to určitě nebo neskončí. Já to mám v hlavě tak, že jakoby nechci nic plánovat dopředu, ale teďkom prostě chci nějak dominantně vyhrát a potom chci strakoše. Jakoby a potom prostě, jak porazím i strakoše, tak uvidíme, co bude dál, ale chci se furt věnovat i MMA, protože to je pro mě priorita a myslím si, že lidi prostě budou chtít i ten druhý zápas s tím strakošem a doufám, že už to vyjde, no. Ale teďkom se soustředím na tady ten zápas. Beru ho stejně důležitý, jak každý jiný prostě. Akorát je to prostě doma v Havířově, nikdy to dlouho nic nebylo. Tak prostě je to taky trošku tlak, ale já už jsem na to zvyklý docela.